Sledujete HD+, vítejte u Travel žurnálu. Dnes vás vezmeme do destinace, která je poměrně blízká, ale přesto určitě hodně zajímavá. O Švýcarsku nám přišla vyprávět paní inženýrka Hana Růžičková. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vy jste fotografka a cestovatelka, ale nebylo tomu tak vždy. Vy jste dlouho organizovala výstavy, veletrhy, tak jak přišlo tohleto zaměření? Právě díky těm veletrhům a výstavám já jsem dlouho pracovala v týmu veletrhu Holiday World, což je cestovní veletrh, veletrh cestovního ruchu, a ten mě přivedl k cestování a cestování mě přivedlo k fotografování. A teď vlastně máte před sebou aktuálně autorský projekt o Švýcarsku celý. Co všechno je jeho součástí? A proč zrovna Švýcarsko? Já ten projekt mám za sebou, ne před sebou. Ten projekt zahrnoval fotografickou výstavu 12 tváří Švýcarska, která už byla několikrát zveřejněná, stejnojmenný kalendář pro rok 2008 a fotografickou publikaci Švýcarsko cestopis ve fotografii, která loni vyhrála mezinárodní soutěž Tourmap v kategorii cestopisy a dokonce se stala nejprodávanějším cestopisem nakladatelství Mladá fronta. Takže je to takový poměrně velký autorský projekt a možná bude i pokračování té publikace. A on vás k tomu někdo oslovil, nebo jak vás to napadlo? No, v roce 2006 jsem navštívila Švýcarsko, v té době jsem o něm vůbec nic nevěděla, ale dobře jsem si připravila takovou cestu, asi 18-denní cestu po Švýcarsku. Nafotila jsem spoustu, myslím, že pěkných fotek a přivezla jsem si je sem do České republiky a pak jsem se tady trošičku porozhlédla, zjistila jsem, že o Švýcarsku tady není žádný kalendář, žádná kniha cestopis, fotografická kniha, prostě vůbec nic, a rozhodla jsem se teda pustit do takovéhoto projektu. Takže zkrátka zaplnit prázdné místo. Přesně tak. No ale přeci jenom, co vás tedy vedlo k tomu Švýcarsko navštívit? K tomuhle mě vedlo, respektive ten první impuls byl v knížce o Zdeny Frýbové Dvě dámy v tísni, do které jsem se začetla. A autorka tam popisuje Švýcarsko tak trošku jako nepřítele turisty a já jsem si uvědomila, že o tom Švýcarsku vlastně vůbec nic nevím, že vím, že nože mají ostré, hodinky přesné, spolehlivé, také nějaké bankovní tajemství, ale že o téhleté zemi, která je vlastně velice blízko, jinak vůbec nic nevím, takže jsem naplánovala tu cestu a pustila jsem se do toho. No. A teď, když už teda víte mnohé, tak můžete nějak srovnávat, nebo jaký k němu máte nově vztah, o čem pro vás je? To Švýcarsko, lidé jsou tam podobní jako u nás, ale pro mě je Švýcarsko právě proto hlavně o přírodě a architektuře. Architekturu má nádherně pestrou, úplně jinou než u nás v mnoha těch oblastech. A příroda je tam taky fascinující, taky úplně jiná než u nás. V jednom okamžiku můžete být u ledovce mezi sněhem a za půl hodiny mezi palmami a slíkat se do triček. Takže když tam člověk přijede, tak většinou nejdřív se ocitne v nějakém městě a tam právě, jak vy zmiňujete tu architekturu, jsou hodně známé ty malované domy, odkud pocházejí nebo jaký mají význam ty fasády. Tak těch malovaných domů je tam hodně, je to především v severní části a východní části Švýcarska. Tady se právě díváme na jeden takový krásně pestře pomalovaný dům v městečku Schaffhausen, dům u rytíře. Tyhle ty fresky často vyprávějí různé mytologické a historické příběhy. Jsou to většinou domy, které pochází ze 16. století. Tady vidíte další městečko Štejn am Rhein, Štejn nad Rýnem. Je to údajně nejdochovalejší středověké město ve Švýcarsku, plné právě těch pestře malovaných domů. A na spoustě těch domů jsou právě tyhle ty různé báje a historické výjevy. Tady vidíte zrovna jeden z těch asi nejkrásnějších malovaných domů v tom Štejn am Rhein. Je tam zobrazena anekdota, kdy Alexandr Veliký se ptá Diogéna, čím ti mohu prospět, a ten mu odpovídá a i takhle to gesto dává, ustup mi ze slunce. No, je to tam docela hezky vidět. Vůbec teda to zdobení je vidět, že si asi na to docela potrpí. Trošičku mi to možná připomíná i Rakousko, rakouské domy. I když ještě zdobnější. A viděli jsme tam i ty muškáty takové, docela typické. No, muškáty teprve přijdou, tady oni se skutečně zaměřují hlavně na ty malby, když ty květinky to tam jsou všude. Tohle je třeba dům u Pelikána, také ze Štejn am Rhein. Je to masný krám teda u Pelikána a ty domy jsou často pojmenované právě po těch malbách. Aha. Takže dům u Červeného vola, tak tam vidíme samozřejmě Červeného vola, tady vidíme Pelikána.
A jsou tam i takové jako vtipné malby kolikrát, moderní malby, zrovna tady vidíme jeden domek s takovou vtipnější malbou. A dalším takovým zajímavým zdobným prvkem jsou tady tyhle ty arkýřovité balkonky, které vystupují z fasády. To je taky takový jako jejich takový typický prvek, hodně právě na těch malovaných domech. Tohle by si vlastně člověk mohl splést skoro až s graffiti moderním, ale no, možná trošičku. Tohle spíš asi s perníkovou chaloupkou, bych si to teda spletla spíš já. Tohle je v takovém ospělém městečku Appenzell, který je hlavním městečkem polokantonu Innerrhoden, Appenzell Innerrhoden. Tak je to dům, taková kavárna. A mně to přišlo, když jsem to tam viděla, jenom jako loupat ten perníček. Kdybychom si trošičku pohráli s těmi slovy, tak oni tam sice nemají úplně grafity, ale z grafita, je to pravda? Z grafito. Z grafito, to tam taky bude asi za nějaký dvě, tři fotografie. Tady ještě jeden domeček právě z toho Appenzellu, taky taková žlutá. Mně to pořád přijde trošku jako perníková chaloupka, no. I když v tom Appenzellu tam jsou domy i z takové syrově dřevěné, kamenné. Tady už se dostáváme do oblasti, kde jsou nejenom malované domy, ale právě i to z grafito. Nicméně tohle to je asi nejznámější vůbec malba na domě ve Švýcarsku. Je to motiv Adama a Evy v rajské zahradě ve vesničce Ardes, která je plná těch malovaných domů a která se nachází v té východní oblasti dolního Engadinu, kde obyvatelé ještě mluví tím původním nádherným zručným jazykem. Retorománštinou, no. Tohle je také dům z toho. A dá se to k něčemu připodobnit, ten jazyk? Nebo člověk by nerozuměl, kdyby se snažil sebe víc. Já teda opravdu netuším, k čemu bych to přirovnala. Je to takové zpěvné a já jsem se tam s ním a tím jazykem teda nebavila, protože to opravdu neumím. Ale zaslechla jsem ho a je to opravdu je to zajímavý jazyk. No. Tady to byl takový syrový dům v tom Ardesu a tohle to je také z té vesničky Ardes a tady právě vidíme první příklad toho z grafita. Tady v podobě především renesančních psaníček. To z grafito, říká se tomu také vyškrábaná nádhera a vzniká tak, že když je mítka ještě vlhká, tak se do ní škrábe právě ta dekorace nebo ty psaníčka nebo ty obrázky až na spodní vrstvu, která má jinou barvu, většinou tmavší. A vzniká taková plastická dekorace. To je tam taky hodně typické v této oblasti. Tady vidíme takovou možná až naivní kresbu na podobení na Adama a Evy. Je to takové usměvné, ale je to právě tím, bych řekla, naturálnější, syrovější, autentičtější. Není to tak přezdobené, tak sterilně dokonalé, jako třeba jiné části Švýcarska. Je krásné, že vy jste opravdu poučený turista, že na to nehledíte jenom v němém úžasu, ale i víte skutečně historii nebo význam některých těch aspektů těch památek. Možná protože jsem vytvářela i tu knihu, takže jsem si o tom samozřejmě dočetla zpětně mnoho nových informací. Tadyhle vidíme další krásný zdobený dům, zase někde trošičku jinde, je to městečko Bergun. Tady vidíme ještě další zajímavost, naprosto nerovná, usměvně nerovná fasáda, která je také typická pro mnohé domy v těchto těch vesničkách, takže nejenom malby z grafita, ale i usměvně nerovné fasády a každé okýnko taky trošku jinak, takže to je další takový prvek. A dalo by se říct, že se nějak liší ta zástavba ve městě a na vesnici, myslím třeba v tom zdobení, že by byly ve městě ty domy zdobnější a na vesnici takové, řekněme, chudší? Já bych řekla, že na těch vesnicích je to trošku víc právě naturálnější. Jo. V těch městech je to určitě upravnější a v těch větších je tam potom samozřejmě ta moderní architektura mnohem víc. Aha, tady jsou spíš ty vesničky. Tohle je krásná taky starobylá vesnička Soglio, která už má trošku jinou architekturu. Je tam kámen, je tam dřevo, břidlicové střechy. Je to už taková opravdu historie. V té jihovýchodní části Švýcarska, kde se mluví italsky, tady se mluví italsky. Tady je zajímavé, že vlastně tahle ta vesnička vznikla, nebo začala vznikat, tuším, jestli si to dobře pamatuju, kolem roku 1000, kolem roku 1300, tady nějak rodina Salisů vybudovala spoustu těch domů a jeden z nich tam funguje jako velmi úspěšný hotel doteďka. A doteďka ho vlastní ta rodina Salisů. Švýcarsko je známé svojí dosti úspěšnou ekonomickou politikou, takže bychom čekali spíš nějaké honosné vily a tady skutečně jsou takové až skoro pastoušky, nebo samozřejmě ty kamenné domy tak vypadají majestátně, ale čím si myslíte, že to je, nebo že tam nemají víc těch moderních prvků?
No, moderní prvky mají hlavně v těch velkoměstech, v těch starobylých vesničkách. Oni se právě udržují takovýto starobylý krásný ráz. A tady se díváme na jednu z nejznámějších švýcarských vesniček, která je často i dekorací hollywoodských filmů. Mm-hmm. Tady ty domy nejsou kamenné, jsou dřevěné a jsou právě zdobené mnoha a mnoha muškáty. Mají krásné střechy šindelové. A ta vesnička se teda jmenuje Grimmens a mluví se tady německy i francouzsky. Ty domy jsou poměrně vysoké a mají takovou jednu velkou zajímavost. Vidíte, že mívají tam i nějakou kamennou podezdívku, na které teda je to krásné dřevo. A dole pod tou podezdívkou často oni mají své soukromé protiatomové kryty. Mm-hmm. Které neustále zásobují čerstvými potravinami, pitím, mají tam zbraně, prostě mm-hmm. je to ta jejich ozbrojená neutralita, nezávislost. Mm-hmm. A v téhletý vestičce, kde mimochodem pěstují několik desítek druhů muškátů, tak všechny i tady ty novější stavby, jak vidíte, tak udržují v tom původním stylu, ve kterém ta vesnička byla postavená. A tady jsou už ty kamenné domy. No, to vypadá pořád jako ze, to na mě působí jako ze středověku, kdyby tam zůstali. No, to je to opravdu, když jsem tam přijela do údolí Valbavona, kantonu Ticino, v italském mluvícím kantonu Ticino, tak jsem byla i sama překvapená, kámen na kameni. Tady v téhleté oblasti je skutečně hlavní surovinou kámen a voda, a přesto ji lidé obydleli, z těch kamenů, které v tom údolí se nacházely, postavili takhle bez jakéhokoliv pojeva svoje domy. Velké kameny, jak tamhle vidíte vpravo, dokonce zakomponovali do těch svých staveb. Život je tady opravdu hodně těžký, protože to údolí je velice úzké a hluboké a dokonce po několik měsíců v zimě tam vůbec nezasvětne sluníčko. Takže lidi tam jsou schopni žít vlastně jenom nějakých asi 8 měsíců v roce. Jo, tady vidíte krásný detail té stěny z těch surových kamenů, opravdu bez pojiva. Že to drží jenom vlastní vahou vyloženě. Tak. A ještě taková další specifikum, aby to ti lidé v tomhletom údolí neměli moc jednoduché. Tak přestože v tom údolí se nachází 3 elektrárny, tak kromě jedné tahleté vesničky žádná nemá elektrickou energii. Takže ty lidi jsou odkázaní na vlastní zdroje, vlastní turbíny, svíčky, dynama a tak dále. Švýcarsko je taky bohaté na památky zapsané na seznamu světového dědictví UNESCO. Navštívila jste některé z nich? Navštívila jsem jich hodně. Třeba je takový Alečský ledovec, je zapsaný na seznamu světového dědictví UNESCO. Tuším, že právě i tenhle ten nádherný hrad zámek Chillon, který je asi nejnavštěvovanější hradní památkou ve Švýcarsku, on má takové specifikum. Tadyhle vidíte, jak vypadá ze břehu, jako opravdu hradní nedobytná pevnost, prostě věže, ochozy. A ze strany Ženevského jezera, protože on leží na břehu Ženevského jezera, vypadá jako krásný zámek. Aha. Takový poetický. Takže má dvě tváře. Má dvě tváře. Je to hrad zámek. A tady se díváme do podzemí toho hradu, nebo do jeho spodní části, která byla mimo jiné i vězením, ve kterém byl držen pokrokově smýšlející Trevor Bonnivald ze Ženevy. A byl tam držen několik let, přikován k nějakému kůlu, než ten zámek byl osvobozen. A tenhle ten jeho pohnutý osud dojal básníka Lorda Byrona k tomu, aby napsal tu svoji světoznámou báseň Vězeň Chillonský. A dokonce na jeden z těch sloupů, tady ho nevidíme, vyril Lord Byron svůj podpis, svoje jméno. Takže tam zanechal stopy. Tady už se díváme do interiéru toho zámku, jsou tam krásně zdobné místnosti. Mně se stala ještě taková zajímavá věc u pokladny. Ptala se mě paní, v jakém jazyce si přeju průvodce po zámku. Tak jsem říkala, že v angličtině. A paní nějak se neusmívala, bylo vidět, že nemá úplně dobrou náladu, tak jsem jí chtěla trošku jako poštěchnout. Tak říkám, čeština by nebyla. A paní bez sebe menšího úsměvu vyndala jiný papír, podala mi ho a začala odbavovat hnedka návštěvníka vedle mě. A já jsem koukala do toho papíru a tam dokonalou češtinu byl popis celého toho. To je teda docela překvapení. Takže paní mě dostala a Chillon měl pro mě teda jako opravdu plusový body. Teď je otázka, jestli to je tím, že jsou natolik připravení, nebo jestli tam jezdí hodně Čechů. Tak u těch velkých památek stalo se mi to ještě v San Galenu. Dvakrát v podstatě, průvodce v češtině.
No a tady už se díváme na další nádherný zámek. Zámek Štokalporu v Brigu. On má takové tři věže s báněmi, s takovými usměvnými zlacenými báněmi. Ten zámek je zasvěcený třem králům a proto každá ta věž má jedno jméno po králi. Kašpar, Melichar a Baltazar. Tenhle ten zámek vybudoval Kašpar Jodok von Štokalper, velice úspěšný obchodník, jeden z nejúspěšnějších vlastně v tomhletom kantonu kdysi. Ta rodina kontrolovala nedaleký simplonský průsmyk, takže to byla poměrně vlivná rodina. No a jak vidíte, tak tady taky muškáty z toho nádvoříčka krásně zdobí ty arkádové ochozy. Jako je to určitě taky taková památka, kterou stojí za to v tom Švýcarsku navštívit. Je pravda, že tam to všude vypadá jako taková zahrádka, i když někdy trošku divočejší, ale opravdu je to vždycky upravené. Kolikrát zdobí těmi muškáty ty silnice, což mě opravdu překvapilo. Tady se díváme na další ukázky. Ukázky architektury zapsané na seznamu světového dědictví UNESCO. Jsou to dva ze tří hradů v Bellinzoně, což je správní město kantonu Ticino, italské mluvícího kantonu Ticino, největší Castel Grande a nejčlenitější Castello di Montebello, které tady vidíme. A nesmí chybět samozřejmě i vinice, které zejména na jihu toho Švýcarska jsou poměrně častou záležitostí. Ano, my tady u nás ani nevíme, že vlastně v tom Švýcarsku pěstují opravdu výborné víno. A ono se moc nevyváží. A nevyváží se proto, že oni ho většinou stihnou sami zkonzumovat. Aha. No, tady si vidíme, ho radši drží u sebe. Ne, radši si ho drží u sebe, no. Tady vidíme další z krásných hradů, to se vracíme do toho údolí Engadin, kde jsou malované domy. Hrad Tarasp, který je 1000 let starý a který skrývá varhany o 3000 píšťalách, na kterých se doteďka koncertuje. To je taky tady docela rarita. A tady propojení teda. Tady to je moje srdeční záležitost. Château de Vidom v městečku Sierre. Tamhle vpravo vidíte, to je krásně jako souzní s tím grafity proti sobě, jinak je to údajně nejstarší stavba v tom městečku Sierre. Mně to přijde prostě jako nějaký takový starý UFO, který tam přistál a zůstalo tam. Ta architektura je úžasná, zase vidíte ty nerovné stěny, malíř, okenic, jako kdyby sem tam někde ukáp něco navíc, červený barvy a nahoře ty čtyři věžičky, to mi taky připadá jako jaký parazitující pavouci no, trošku. To je to nějaké pohádky, rozhodně osobitý styl. Určitě, no. Švýcarsko mělo docela štěstí vlastně, že v obou válkách se poměrně dost vyhnulo ničení, zvlášť třeba když mluvíme o té architektuře, tak tam hodně původních památek zůstalo, třeba i provázaných s náboženskou historií, která tam je mimochodem taky zajímavá. Určitě zůstalo tam hodně památek, Švýcarsko bylo uchráněno před těmi světovými válkami, maximálně sem tam někde něco bylo vypáleno, ještě v hluboce dávné historii. Tady se díváme na jednu z těch nejznámějších náboženských památek, Madonna del Sasso, chrám tyčící se nad městečkem Locarno na břehu jezera Maggiore. Je to určitě nádherná památka, kterou stojí za to navštívit. Můžete se k ní dostat buď to lanovkou, nebo tou křížovou cestou, kterou jsme tam viděli na začátku. A ten chrám byl postaven na místě, kde údajně v dávné historii nějaký mnich Bartolomeu da Ivreas spatřil panenku Marii. Nevidíte krásné zdobení toho chrámu. Malované stropy, bohatá štukatura. No je vidět, že to kulturní dědictví skutečně zachovalé je a bohaté také. No a tohle byste možná neřekli, to není UFO pruhované UFO, ale je to kostel. Je to ultramoderní kostel elipsovitého tvaru ve vesničce Moňo. Tady se mi ohromně líbilo, že paní, která u něho prodávala pohlednice, tak drží na svých šatech design toho kostela akorát o 90 stupňů jinak, a to i barevně. Nejenom vzorově. To je preciznost. Přesně tak, švýcarská preciznost. Ten kostel je úžasný, byl postaven na místě původního kostelíka, který byl smetený lavinou v roce 86, tuším, a postavil ho světoznámý tyčinský architekt Mario Botta, který staví takovéto nádherné moderní stavby, a postavil ho z šedé žuly a bílého mramoru a právě ve tvaru té elipsy, která zajišťuje, že když by tam spadla nějaká další lavina, tak ona vlastně slouží jako takový lavinolam. Mm-hmm.
Tak architektura je rozhodně fascinující, ale taky velikou výstavní skříní Švýcarska, když opustíme tu lidskou kulturu, tak je příroda. Její čistota, zachovalost, co se vám tam líbilo nejvíce? Tak určitě mě tam hodně zaujal vodní živel. Tady se díváme na úžasnou ukázku právě, co vytvořil vodní živel. To je největší vodopád v Evropě. Rýnský vodopád, který není fascinující ani tak svou výškou 23 metrů, ale šířkou 150 metrů. Nad vodopádem se tyčí zámek Laufen. A kde se díváme na dvě vápencové skály uprostřed vodopádu s vyhlídkou. Tamhle můžete jít až na vyhlídku nad ten vodopád. Takže určitě je to zajímavá záležitost ke shlédnutí, stará 14 až 17 tisíc let. No tady vidíme jiný fenomén, co se týče vodního živlu ve Švýcarsku, a to je teda voda v pevném skupenství. Je tam často, je nádherná, tohle je zrovna asi tak nejkrásnější ukázka vody v pevném skupenství a ne ledovce. Je to Alečský ledovec, zapsaný na seznamu světového dědictví UNESCO. Je to nejdelší ledovec v Alpách, 23 kilometrů, pokud ještě teda. A mně se v létě líbilo, že takhle kolem toho ledu kvetla nádherně příroda. Růžové rododendrony, pampelišky, dokonce borovice a modříny, takže určitě ten Alečský ledovec stojí za to shlédnout. Tamhle se díváme na plošinu Concordia, která je široká až 2 kilometry a ta hloubka toho ledovce je tam až 900 metrů, takže obrovská masa ledu. A tadyhle vidíme, jak se tvoří takové ledovcové jezírko. Mm-hmm. To znamená, ledovec taje a vytváří jezírko, které zase dává vzniknout nějakému potučku a říčce. Tady vidíte další krásné ukázky právě různých ledovcových jezer, které jsou často zároveň přehradními nádržemi, díky tak kterým se vlastně vyrábí lidské dílo. Elektrická, ekologická. Ekologická, elektrická energie. A každá ta voda má úplně jinou barvu podle toho zase složení toho ledovce. Tohle je teda neuvěřitelně vysoká přehrada, nebo spíš hluboká možná. To mě napadá, že možná bude ta známá, jak se říká, že by se v ní utopila i Eiffelova věž. Přesně tak, je to Grand Exons, největší betonová gravitační přehrada na světě. Výška té stěny je 285 metrů, takže skutečně gigant. Betonová gravitační přehrada znamená, že ona má takový vlastně bokorys do trojúhelníku, kde při základně má 200 metrů šířku a ta obrovská masa toho betonu právě působí proti té mase té vody a drží tu vodu. Takže na tom je princip tady téhleté obrovské přehrady, která do 3 minut může díky elektrické energii, kterou je schopná vyrobit, vlít výkon do sítě vysokého napětí jako velká jaderná elektrárna. Ještě teda společně s přehradou, která je vedle. Takže to je opravdu úžasné dílo stavitelské. To mají teda neuvěřitelně vymyšlené, to je pravda, jak propojit tu přírodu vlastně, jak soužít s tou přírodou tam dohromady, no. Určitě. A tady vidíte ze zhora vlastně pohled na to malé parkoviště pod přehradou. No cestičky jsou klikaté, asi dosti cestičky pro řidiče náročné. To každopádně. Velice ve Švýcarsku je to serpentina za serpentinou. A tohle to je taky nějaké ledovcové jezírko? Depak, tohle to byste možná neřekli, ale tady to je Veletok Rýn. Přesně takhle vypadá voda ve Veletocích Švýcarska. To znamená taková naše Vltava. Když se vám, jestli se vám zdá, že něco těžko věřit, Vltavy tam jako není úplně... Těžko věřit opravdu z tohohle snímku. Takhle čistou vodu tam mají všude. Takže zdá se, že ekologická politika, když se dodržuje důsledně, tak nese svoje ovoce. Ve Švýcarsku každopádně. A tady to je taková další specialita z vody. Krásné sochy v ledovcové jeskyni pod sedlem Jungfraujoch, kterou můžete navštívit. Jste vlastně uvnitř ledovce a v tom ledovci vidíte tyhle nádherné sochy z ledu. Vypadá krásně. Je to zážitek, no. No ovšem, kdybychom mluvili o dominantách, tak v souvislosti se Švýcarskem tady rozhodně nemůžeme opomenout štít Matterhornu. Byla jste se tam podívat, nebo viděla jste jej aspoň? Každopádně viděla, a nejenom já, ale i hordy japonských turistů, které mají tady tohleto místečko, Gornergrad, s výhledem na Matterhorn jako svoji stěžení zastávku v cestě po Švýcarsku. A neustále se tam fotí já a Matterhorn. Víte, že Matterhorn je původem hora Africká?
Že by přicestovala? Přesně tak, přicestovala. Před mnoha miliony let vznikla stejně jako Alpy tak, že se vlastně africká kontinentální deska přesunula přes tu evropskou, vyzvíhla se a tak vznikl Matterhorn, jehož finální podobu pak pomohly doformovat ledovce. Má 4478 metrů. Není to nejvyšší švýcarská hora, je tuším sedmá nejvyšší, ale byla až poslední jako čtyřtisícovka zdolaná. A od té doby, kdy v roce tuším 1865 na ní vystoupila první výprava, tak na ní vystoupilo už asi 100 000 lidí, ale 500 jich zaplatilo životem. Takže je to taková výzva. Hodně strmá. Hodně strmá, jak vypadá. Bo rozhodně působí impozantně. No. A tenhle ten nádherný štít dal vlastně vzniknout i tvaru čokolády Toblerone. Aha. Tak to je taková milá informace, to já vždycky mám ráda to spojení s tou stravou, s tím jídlem nějakým výborným. Měla jste možnost ochutnat čokoládu? Určitě, já jsem na čokolády. Čokolády a sýry miluju, já jsem vegetarián a v tomhle tom je pro mě Švýcarsko vražedné, protože přesně tyhle ty dvě potraviny má naprosto dokonale. No a plánujete se tam ještě vrátit, i když už jste, zdá se, vyčerpala veškeré prameny, ze kterých se ještě dá čerpat? Určitě ano, já jsem tam byla už několikrát, ale pořád jsou tam místečka, která jsem nenavštívila a která určitě navštívit chci a stále trvá můj záměr vytvořit druhý díl té cestopisné publikace, takže i proto určitě. Takže pokud by diváci toužili si rozšířit ještě více obzory, když vaše informace byly neuvěřitelně bohaté, tak se můžeme odkázat možná i na tu vaši publikaci. Určitě, já si myslím, že ta publikace pomůže v naplánování cesty. Člověk se může podívat, která místa by ho zaujala, která by chtěl navštívit. Už jenom podle fotografií a těch informací je to takový opravdu polopatický průvodce a zároveň s osobními příběhy. Tak já vám moc děkuji za vaši návštěvu, za veškeré milé povídání. Ať se vám daří. Děkuji za pozvání. Divákům děkuji za pozornost. Určitě se vydejte do Švýcarska anebo příště s námi někam jinam s Travel žurnálem.